Tuf en Uf je hra na SNES. Podle mě to znamená Tuf a Nuf. To znamená někdo a někdo. A myslím si, že to bude nějaká plošinovka. Což se nedozvím, jestli je to tak, nebo není. Ale vidím, že si musím posunout kameru. Takže teď zase nevidím kam, že já si musím aktivovat okno. Hele, ono to nejde. To je to. Posunu si kameru. Přibližně, protože je tady samý černo a já nevidím. V roce 2151 válka skončila, nebo co? Už to zase nestíhám, musel bych pauzovat emulátor. Jenom ty nejsilnější přežijou. Během těchto šílených časů muž přišel ke... Cože? Získal sílu? Nevíme, neumíme. Velká síla, zase síla, reputace, fighting. Mnoho bojovníků zkoušeli bojovat s králem nebo s čím a nikdo se nevrátil. Všichni začali to vzdávat. No, všichni přestali, no vzdali, počkat, houpě naděje a všichni začali ztrácet naději. Takhle to mělo být. Tak. A teď můžeme pokračovat o ty tři stránky zpátky. Zase great tower. Velká věž nějaká. Takže půjdeme do velké věže a tam vypráskáme toho parchanta, kdo to způsobil. Jo, musíme zachránit svět od chaosu. Tuf en uf. To je divný. Teď to spíš vypadá jako mlátička. A že by tam byl tuf en uf, to ne? Tak nevím. Podíváme se, co tady máme za volby. Obtížnost. Normál, hard, easy. Dáme si normál, pak budu brečet. Time limit. A hele, jde vypnout, to určitě budu vypínat. Tady máme mlácení, silně, mlácení, normálně, kopání, silně, kopání, normálně. A to. Tam nejradši, když je tam jenom dvě tlačítka, ne? Nebude to, doufám, bojovka. Bojovku ne. Ona to bude bojovka. Si tady můžu vybrat příběh, jeden proti druhému, anebo proti počítači, takže si dáme příběh. No tak to se nikam nedostane, jestli je to bojovka. Neumím ani žádný chmat a používat čtyři tlačítka, to mi taky nepůjde. A to je asi divný, jestli tady můžu vybrat jenom čtyři na bojovku, no uvidíme. Vyberu si tohle prvního, ten bývá vždycky jako je úplně nejlepší. Takže tamhle ten Zazi jde proti mně a má holý ruce, holý pěsti. Nějak hodně černých obrazovek. No jo, ona je to bojovka. A vůbec mi to nic neříká, já jsem nikdy nehrál. O, trefil jsem ho jako první. To bylo asi to poslední, co udělám taky. No tak tady na to mi asi na klávesnici nebudou stačit klávesy. Jo. Já chci tady tím podběrákem podebrat. Jak to, když jsem ho přeskočil. Chce zabít snad, nebo co to dělá? Au. No jenže tady budou zase různý všelijaký chmaty. Co to mělo znamenat? On tam třeba házel ten fireball. Tak hezky se mu nastavil nohu. Tak, takhle tohle se měl stát.
Teď, když se kreju, tak... No, hází fireball. A ti nevyšlo. Jak to, že se mu nenatáh? Když byl takhle už... No, podvod. Podvody se tady dějou. Mám krátkou nohu. Jsem na jiné dušách. Co je tohle? Replay, jo. To nech... Aha. To je zajímavý. No dobrý. Pokračovat nechci. Password do prvního levelu, jo. To taky nepotřebuju. Game over. Kolik jsem nahrál? 1600 nebo kolik, že jo? A takže musím nahrát 10 000, abych se zapsal. No, to bude horší. A proč tyhle ty hry, tyhle bojovky, tady nemají někde napsaný seznam chmatů, co se tady má dělat? A nebo tam žádný chmaty nejsou, jsou to jenom ty 4 tlačítka, což je podle mě blbost. Proč na to má člověk přicházet nějak úplně, já nevím jak, vlastně. Ale něco se bude dít. Asi demo. Ukážou mi, tak teď mi ukažte, jaký mám chmaty. To nehraju. Takže on si tady veselé skáče, jestli mám skválně taky nějaký fireball nebo něco. No mám, samozřejmě, že jo. No. No to mi toho moc neukázali. Teď je nenaklepu. Oni naklepou mě, no. Dobře. Star. Ne, já jsem chtěl tu lehkou obtížnost, sakra. To už, teď už jsem to mohl rovnou vzdát. Zpátky, jde se dát nějak zpátky. Nejde. Tak je zabiju na těžší obtížnost, no. Už jsem nechtěl toho samýho, ale tak dobře. Zazy. Zkusím na to jít takticky, což nepůjde. Ale zkusit se to musí. Protože já tyhle druhý tlačítka... Ani nevím, jestli tohle, co dělám, je ten slabý nebo silný kop. Mě tady ufajtí. Kdybych zkusil nějaký půlobouček, tak to nic nedělá. Čeká tohle to? Ne. Tak skoč na mě, já tě takhle praštím, tak. Jsem nečekal, že to bude dělat dvakrát, tak jsem na to nebyl připravený. A já jsem chtěl spíš takhle kopnout. No tak to je nespravedlivý tohleto. Já kopnu a on mě praští. Měl by se napíchnout na tu nohu mojí. Počkej, tak já budu používat jenom dvě tlačítka. Teď jsem měl použít tohle, tak, když na mě skočí, dám podběrák. No, skoč, skoč si, no skoč. No jo, tohle umí každý, kromě mě teda. Skoč. Tak. Au. Jsem dělal asi pozdě, no. No, co pak, jak se ti to líbí, jak to je na druhou stranu, ne? To bylo pozdě, já mám pomalý reakce. No, to bylo skoro pozdě, ale vyšlo to. Teď to bylo pozdě, ale trefilo to aspoň taky. No, držky, on teď nebude vědět, co má dělat, tak skočí a já ho takhle naberu, tak. No, tak pojď, pojď, pojď. To bylo skoro pozdě, už je po něm. Už je po něm. Aha. Došel čas. A abych ho sejmul, lid měl nula. A hele, mám 10 000 a se zapisuju. Taktika, že by vyšla. No takhle se možná dostanu z prvního kola, to je
To je možný. Jasně všechno. To nějak nedaří teď. Jsem se neměl krejt, měl se mlátit. Do prčic, zase blbě. Tak teďka mě asi spraží. To nevíde vždycky, sakra. Teďka už mi to nevíde, teďka do mě stačí jedna rána. No jo, tak já mlátím na druhou stranu. Ale takhle by to mohlo, toho prvního bych tímhle způsobem mohl dodělat. Nechci replay. Nechci pokračovat. Chci se zapsat, ku podivu, co většinou teda zapisovat vůbec nikdy nechci. Ale teďka jsem na to nějak natěšený. No, tak se mi to líbí. No, nevím, čím se to potvrzuje. A ježišmarja. Druhým tlačítkem. No, teď to mi to tady zkazili, já potřebuji mezeru. Nebo nic. Nic, tady je hezký nic. Tak, jsem spokojený, zapsal jsem se. Ale teďka si to musím naladit, že jo? Takže dáme si easy, time limit si vypneme, i když mě teďka zachránil. Teď bych si to mohl předělat, ale ne. Dáme si start a teď už jenom to dohrát. Story, start. Chci vidět, jak bude cůr dělat druhej. Protivník, jestli taky půjde nalákat na podběrák, nebo ne. Je hrozná doba, než se to spustí, než to všechno zmizí, objeví se černá obrazovka, než zmizí. Tak pojď. Teď už nevím, který tlačítka to byly. Jo, tyhle dvě, dobře. První a poslední snad tlačítko dokonce. No, když půjdeš ke mně, tak tě kopnu do držky, když půjdeš na mě, tak tě kopnu podběrákem. No, kopnu. Odeberu tě. Co mi to zkouší? To jsem věděl, že je blbě, ale naštěstí on taky na mě nedošáh. To byla pěkná rána do držky. Au. Dobře, to bylo spravedlivý. Skoč si, nechoď, skoč. Tak co je? Skákej, ne, bojíš se? Máš nula, bojíš se? No, úplně jednoduchý. Life 13 200. Jo, jsem se... Ani nevím, kolik jsem měl bodů předtím, jenom vím, že jsem se zapisoval. To jsi nečekal, co? Že budu takhle pohotovej. Au. No, to je ten podvod, ty firebally. Ty já neumím. To už jsem nestih, teď jsem to ale stih. Teď fireball už ho dlouho neházel. Něco zkoušelo. A jo, jsem byl moc blízko. Nesmím na něj moc machrovat. Jenom když dolejzá. Tak ho takhle kopnout, ale nesmím já dolejzat. Jsme se kopli oba. To je dobrý. Bojíš se skočit, protože by takhle dopad. Osm tisíc, tak se mi to líbí, jo. Replay nepotřebuju. Takže teď jdu na dalšího. Jedno jsem zaškrt, ženská. Její 19 z Japonska. Ninja match, ninja kudly. A sakra. Na to mi tahle taktika asi stačit nebude. Schválně kam, jak daleko s touhle taktikou dojdu? Já myslím, že jsem. Neházej na mě nic. Já mám holé ruce. To je
Podvod, tohle, to jsou nějaký pravidla. Zatím vedu, ale ona mi ještě nic neubrala. Teď už jo. No. Protože podvádí, no, kudli, to je podvod. Skoč na mě. Ty mrcho. Na to nepůjdu. No, no. Čumíš, co? Kdybys neměla kudly, jak bys nevěděla, co dělat. No, co mi myslíš teď? I on neudal podběrák, když jsem skrčenej. To jsem nečekal. Prčic. Do prčic. Tak teď jsem to zvojitil. Tak to byla moje blbost. Sice to bylo nespravedlivý, ale podělal jsem si to sám. A navíc jsem nevěděl, že když jsem skrčenej, takže nedělá podběrák. Že jo. Ne, to jsem nechtěl. Tak, se mi to líbí. No, hop. Ty mrcho jedna. Do prčic, zase jsem se nezved. Zase mačká něco jinýho. Dvě tlačítka, jenže já je mám přes půl klávesnice, tak to je potom těžký. Jak se tomuhle mám bránit, to teda nevím. Když i přes blok mě to zabíjí. No pár chyb jsem tam udělal v té mojí taktice, ale... Nemyslím si, že by se stejně s touhle taktikou dalo dohrát někam daleko. A kdybych ty chyby neudělal, tak bych to možná udělal. Chci se připojit? Chci. Tak, teďka nedělat blbosti. Tohle bych ještě touhle taktikou možná mohl umlátit, kdyby se nerozhodla moc házet ty nože. Boli díky. Tak by to ještě mohlo jít. Ne. Ty mrcho jedna. Jsi nějaký pomalej proti ní, nebo já nevím. Konečně. Musím zapnout reflexy, když skočí. Dělat podběrák. Teď jsem ho dělal. Ona byla na druhé straně. No, tak teďka už asi nemám šanci. Tak tahle taktika asi fungovat nebude. Jasně, vejvrtka nahoru. Ale trefil jsem. To už stejně nešlo. Tak nevím, asi nepůjde. Ale tenhle taktický boj se mi líbí, sice se to takhle hrát nemá. Padni, neskoušej tady na mě něco. Jdi pryč. No, skoč si. Ona si opravdu skočila, sakra. Ona skáče nějak málo rychle. Pak nestíhám dávat podběráky. No, konečně jednou mi to taky vyšlo. No, to nestíhám. Teď mě tady ušípuje. Ona hází nohu hned, to je blbý. Tak budu muset vymyslet jinou taktiku, a jinou nevymyslím, takže jsem skončil. Co to je za zaměřováč? Takže tohle, no kolik mám připojení, to nevím. Za chvíli mi to napíše, že máš smůlu. Tak holýma rukama proti meči a díkám. Trošku nespravedlivý bych řekl, že to je. Jenom tak mírně. No,
challenge, já jsem okradený o ty speciálky, že bych tady házel třeba taky něco, že jo. Tohle, že je easy, že ji ani nemůžu přeskočit. Tohle je silný úder, hele, silný úder. Tak na tohle bych asi potřeboval gamepad. Protože tady, když mám 4 klávesy vedle sebe, tak nemůžu se rozhodnout dát podběrák, anebo co chci vlastně. Čas. No tohle jsem vůbec neměl dělat. Když už tak takhle s nohou, to mi taky nepomůže. Zkoušet tuhle tu nohu, no to je zase moc rychlá. To zase promáchnu, než ona dopadne vůbec. Ten podběrák je zase moc pomalej a ona už tam má nataženou svojí nohu. A nebo mít rychlejší reflexy s tím podběrákem. Ještě pak to ještě zkusím, no teďka teď tady budu možná blbnout. Nebo teď to ještě zkusím. Tohle je do držky a teď jsem měl dát podběrák. Takže do držky. A takhle dolů. Podběrák, nedal jsem ho. Nedal jsem ho. Teď jsem ho dal, ale ona dala taky nohu. Ale teď to bylo spravedlivý, oba jsme dostali. Tak, dostala jenom ona. A je to takový dobře akční. Dobře takticko, i když to neumím. Au. Tak se to dá hrát. Nechci replay. Tak ještě to zkusím mojí taktikou. To se nedá, ale jako jednou mi to vít může třeba. Ale že bych to tou taktikou vyhrál dvakrát za sebou, to asi těžko. No ale nic jiného mě nenapadá. Zapojit gamepad a pak už se nebudu moc na nic vymlouvat, no. Leda na ty neznámý komba. A nebo si můžu vzít někoho jiného a to mi vůbec nepomůže. Zkusím zase tuhle taktiku. Tak to mi nevyšlo. To nevychází, co to dělám? Úplně obráceně. No. To jsem zkoušel jenom jí podběrákem sejmout takhle ze země, protože už jsem měl nula, že to se nedalo. Doufám, že jsem to vykryl. Teď jsem to asi nevykryl. To asi, jak ona vyskočí, tak nedá podběrák. Aby to šlo, kdybych měl pořádný rychlý reakce a stíhal dávat ten podběrák včas, kdy mám. Nevyšlo, co? Nevyšlo. Sakra. To, jak to, že, jak to? Teď ti to vyšlo. Zapni aspoň nějak profesionálně. Takhle srabácky. Proti čemu není obrana, jo? A už byla skoro tuhá. Že tohle to udělat dvakrát za sebou, to teda nevím, ještě se o to pokusím, ještě tam vidím malou šanci, vidím tam svoje chyby, že strašně pomalu reaguju. Takže až to udělám přesně tak, jak jsem chtěl a nevyhraju, tak pak uznám, že to nejde.
A to hraju na dvě tlačítka. A budou to asi ty rychlý údery. Rozhodně tohle je rychlý úder, ta slabá noha. Ne, nebudu tady řešit, co je slabá noha. To bylo jenom proto, že ona nekopla. To prčic. Jsem nečekal, že bude hned skákat. Vlastně, uber mi všechno. Ona mi ubírá všechno. To nebylo jako rada. No, už měla nula nebo chcípla, nechcípla, kdybych chtěl moc, no. Krucinál. Kdyby tam neměla to kombo jedno, tak už bylo po ní. Zase blbě. Teď jsem to nevykryl. Držky dostaneš. Teď jsme dostali oba. Jak to, že když jsem to vykrýval. Ty budeš skákat někdy. Já to vím. No, vím to, ale dostáváme oba. Teď už jenom ona. Sakra! No, hurá! Zvítězil jsem. Ale ještě jednou bude potřeba zvítězit. A to se nestane. Ale co na mě vystrkuje zadek? To má znamenat. Ale jestli sejmu, tak ten replay si tam dám. To už nemělo cenu. Tak jsem jí dal nějaký takový handicap. By měla taky šanci proti mě, že jo? Zatím jsem trošku v nevýhodě. Už to srovnávám. Jsi měla skočit na mě. Na mě! Tak, srovnáno. A sakra, teď to vyrovná, ona nevyrovnala. Co uděláš teď, no? Co uděláš? Začneš podvádět? Au. Umři, prosím tě, umři! Dobrý! Tak tady toho si nebudu dávat replay, takový obyčejný kop, kdyby to byl aspoň ten podběrák. Zajímavý. Zajímavá taktika. Sám si ji musím ohodnotit jako zajímavou. To jsme pořád tamhle dole, jo, nebo co? 31 Words z Holandska, velkou sílu má, no, tak ten mi párkrát prdne a je po mně. Stage 3, to je moje maximum, kam jsem se mohl dostat. S touhle speciální taktikou, co to je za obludu? Ukrad pod kolenky tomu, ne, Ironmanovi. A já jsem mu dal první ránu. Au. No tohle už tahle taktika asi fungovat nebude. Hele, já jsem zahodil. No, když skočí s těmahle pěstma dopředu, to není moc dobrý. Ale taky to můžu vybrat. Au. No a to, že to byl takový kolohnát, tak jsem mu ubral přes půlku. To se nedá vybrat ani tohleto, ten jeho dvoj snožmoskok. No a co mám dělat tady? Čekat, tak já zkusím nějakou jinou taktiku. No, tohle nejde vybrat, tak to nešlo. Tak tady jsem skončil. Tohle je moje konečná. Já si teďka nemůžu vybrat ani jinou postavu, abych pokračoval odsaď. Já musím hrát zase od začátku. Já se ještě připojím. A co tady můžu s ním zkoušet?
No, opravdu nevím. Já zkusím být nějaký defenzivní. Se tady zakempím. Udělám tohle nebo udělám tohle. Tak. Budu takhle čekat. Takhle budu killit silnou spodní nohou. Au. Ale možná bych mohl použít i ten podběrák. Jenže on ho nepoužije, když já jsem tady takhle skrčený. Ale já vedu. No. Teď mu dám. Tak. No pojď, už se bojí. Velkej, ale blbej. Našel jsem na něj novou taktiku. Silnou nohu dole. Šikmo. S tím nepočítá. Tak uvidíme, jestli to nebyla náhoda, jestli mi to vyjde ještě jednou. No pojď. Možná nebyla. Teď jsem to nestihl. Měl jsem tu šanci, ale bohužel jsem to... Sakra. Na stejno. Jako u Easy bych to chápal, že takováhle taktika může vyhrát. Ale u těch těžších obtížností by to určitě nezabralo a ani nemělo zabrat. No, tak ještě jednu ránu a jsi nataženej. No, tak to jsem vyřídil krásně. Úplně lamácky, ale krásně. Že s každým připojením mi to resetuje skóre, no tak to se moc vysoko nedostanu, což je taky dobře. No, tak máme tady čtvrtýho. Kolik jich tam bylo? 7 nebo kolik? 25 moje z USA. Americký pytel má sebou, jo? Nebo co? Co to mělo být? No, tak co udělám s tímhle? To jsem teda zvědavej. Já nejzkusím starou, co to je za šášu? Starou taktiku. Kolínko, jo. No jak říkám, když se to hraje na easy. Dobře. Tak by i ta slabá, nesmyslná taktika, kterou používám já, měla, nebo mohla fungovat. Au. To není dobrý. No je taky blbý, že když on skočí na druhou stranu, když já se kreju dozadu a on skočí za mě, tak já se v tu chvíli vlastně nekreju a dávám k němu místo od něj. A kreju se normálně od něj. Aniž bych cokoliv udělal. No je takový nějaký divnej tenhle ten, takže nevím co s ním. Zkusíme taktiku na blbouna. Tuhle tu spodní nohu. Au. No něco to dělá, ale nevím. Takhle se to dělá, prosím tě, když chceš dělat spodní nohu, jak se zeptej mě a neskoušej to, co jsi tam zkoušel. Zadržku, toho musím porazit, i kdybych neměl. Takovýho šaška. Toho nejde ani urazit, když se mu řekne, že je to šašek. Připojit. No. Zkusím taktiku na kulohnáta. Už se nedržím volantu. Zatím se to vede. Vidíme, jak to bude pokračovat. Teď byl daleko.
Tak, doskákal až do nevýhody. Má míň, ale nevím. Tuším, že by to mohlo vyjít. No, tak teď přesně to, o čem jsem mluvil, že nejsem krytej, když mě přeskočí. Škoda, že teďka na něj nedošánu. Možná, kdybych udělal mini krůček k němu, že bych riskoval, že mě to naklepe. No. Dělej, už je tady dorazím, tady s tebou šaškovat. Tak, vymalováno. Ještě jednou tohle zopakovat a pak tam bude už nějaký normální nepřítel. Snad. Jste to na šišce. Au. Nenaučil se to, doufám, ode mě. Ty. Archanténe, co to tady zkoušíš, jak to, že vedeš? Au, kolínko. To vykryl. To byl zajímavý kop teda. Co na mě zkoušel. Teďka to asi nevyhraju. Takový pocit. Tady masí, stačí do něj jedna rána, tato spodní. O, tak to bylo těsný. Přišel tam jak lama, nic nedělal a nechal se zabít. 3400. Mně moc nezbylo, no. Rychle odmáčkneme a jdeme k dalšímu. A hele, už pokračujeme do té věže. 34 mu je z Libie, raketomet a nějaký nůž. Dobrý, proti raketometu. Budu bojovat rukama. Kde je? Co to sakra je? On se vyveze na raketě. To je dobrý. Zkusíme. No tak ta raketa teda moc nebere. Moje noha bere skoro víc. Zkusíme trapnou taktiku tady tu. Podkopávací. Jak to s ní půjde. Hele, on je blbej. Se nechal. A teď to otočil. A je tuhé, ježíš, tam machuje s nějakou raketou, výjíždí na raketě, se na jiný, na vesmírný, přitom ani nevykryje spodní nohu. Hlavně, že má kudlu a raketomet, že jo? Kdyby měl jednu věc a tu uměl pořádně ovládat. Sakra! Co to zkoušíš? Já ti asi takhle unožím. Tak, tohle už dáme. Nebudeš to vykrývat, ti říkám. Tou raketou až střílet a ne mě s ním mlátit. Tak, jsem ho radši oddělal na poprvý. Jsem viděl, jak si neumí zacházet vůbec, tak jsem ho radši znemožnil rovnou a hotovo. Nechci replay tady s tím. Ale byl aspoň lepší než ten šašek. Pokračujeme. Je mu 19 z Japonska. Železný boty má. Já jsem předposledním, jo. A ten level se mi líbil, jak tam vyjel na té raketě. No, tenhle už lama nevěde. Má železní boty. Teď má ty dřeváky, to nemá vůbec žádný železní boty. Vohinky. Ale. Jak mi to přestává fungovat, moje taktika? No, ale ještě furt to funguje víc, než kdybych se snažil o něco jiného. Možná. Dokonce bych ho možná i mohl porazit.
O, já jsem ho sejmul. Něco tam zkoušel, ale ve finále vlastně nic nepředvedl. Krom nějakého podvodu s ohněm, že jo? Prej, železní boty, to jo. Dostává, ani neví, neví čí je. Se vás fouknul. A je po něm. Železný boty, no doufám, že dostane i železnou rakev, aby měl radost. Hele, takový skóre, 66 litrů. To jsem to projet. Tak co tam máme dál? 28 je, nevíme odkud je a má velkou sílu. Nebude to závěrečný boss už. Když nevíme odkud je, nebude to ten nějaký ten ufon. Ale to je modifikace tamtoho kolohnáta. To ne. Já chci originální grafiku a ne nějaký recyklát. A dokonce dělá i stejný chmaty. A dává mi do držky. A zaryl mi hlavu do země. No, teď jsem ho teprve poprvé trefil. Moje geniální taktika nějak zklamala, co to se mnou dělá. Vlastně nečekal, co? Po půl hodině jsem použil pěst, au. No, třikrát mi zasadil hlavu do země a jednou jinak. No to je blbý, já už jsem si brousil zuby na to, že se dozvím, co bude zatím. Jestli zatím je konec, anebo to vede dál. A zjistím, že to nezjistím. Že on je nějaký zlej. Asi budu muset používat víc než jedno tlačítko. On se kryje. To nemají dělat vůbec takovýhle. Teď jsem chtěl dát podběrák, jako krásně. Dnes jsem si splet tlačítka. Dobře. Použiju jenom dva prsty, abych si neplet tlačítka. On mě zmasil, protože on se kryje, no. Tam ty se sice taky kryli, ale zase ne až tak moc tolik. To asi není poslední. To by tam nebylo next stage, ale třeba final stage. Nebudeš tady dělat žádný otočky na jedné noze, to si zkoušej někde jinde. To taky tady neskoušej, protože začínám používat dvě tlačítka na jedno. Co jsem to udělal? Teď budu zkoušet, jak jsem to udělal. Jo, a dopadne to špatně. Jestli jsem to udělal já vůbec. Ale on je skoro mrtvej, mi nikdo neřekl. Jak to, že to přežil? Tak, šmejdéden. Už se rozehrávám. V sedmém kole začínám používat dvě tlačítka, kromě jednoho. Dobře, na začátku ty dvě kola jsem taky používal dvě, ale tady jako kombo. Moc nevyšlo až na to, že mi to nakonec i vyšlo. Protože on nezautočil. Já to asi překombinuju brzo. Já to cítím v kostech. Co měl dát tu spodní nohu, to by bylo takový krásný kombo. Takhle a spodní nohu, tak. On to vybral. Takhle jsem to chtěl udělat. A hele, on chcí. To jsem nečekal, že už je po něm. Já jsem tady zkoušel kombo, podběrák a jak dopadne, tak spodní nohu. To jsem ho seřezal teda, že ani sám tomu nevěřím. Tak co, bude tam něco dalšího? Bude, sakra. 31 z Japonska, ninja meč. To bude asi nějaký machírek.
Jenže nechápe, že já už používám dva útoky za sebou a to nebude vůbec připravený. A sakra, ten je docela velký, ten meč. Au. To jsem nechtěl, na druhou stranu to dělá něco jinak. Ne, nedělá, to dělá stejně, jenom když stojím. Ježišmarja, dělám třetí chmat, to už je na mě úplně moc. Nechci být napravo do prčic. A... podvod. To jsem nestihl podběrat, ale snažil jsem se o něj. Teď jsem se o něj nesnažil. Když se kryju, tak ten podběrák furt jde. Tak tohle bude horší. Au. Ani půlku se mu neubral. Co to on stojí na stropě? Zkusím na něj jít víc takticky. To nebylo dobrý. Zkusil starou taktiku. Když on seká hned, sakra, to nejde, stará taktika. Seká všude. A tam nedošáhnu k němu. Musím blíž. Jde pryč, něco na mě bude zkoušet, ale už má málo. Čekat, u té zdi to docela šlo? No, já nemůžu dát podběrák, protože on hned hází sekání. To se ani nenapřáhnu. Ale tam u zdi jsem ho docela přizabíjel, to by možná šlo. Kdyby ho tam dostal a přizabil ho znova tímhle způsobem, akorát nemůžu dvakrát za sebou, protože on se pak brání. Jak se zvedne. Tak podběrák podle mě nemá smysl vůbec. No, teď jsem měl kopnout dole. Nebo takhle, podběrák má smysl, když nebude sekat, jenže on seká asi skoro vždycky. Ne, teď jsem to neměl dělat. Tak, dobrý. Ráda. Dobře. Sakra, že neupad. Jsem s tím počítal. Teď se rychle zved. Au. Odvod. Tak. A teďka mě dodělá. Doprčit stačilo do něj pifnout. Ale cítím šanci, že to půjde. Mě rozčiluje s tím, jak stojí na stropě. No tam asi přišpendlím, když se mu to tak líbí. Jo, vykrývat. Ty budeš něco vykrývat. To teda nebudeš, to jsme si nedomluvili. Když mi jde. Podvod. No, ale vyšlo mi to, sice nevím jak to. Tady jsem ho měl takhle trefit, když přeskočí. Tak. Pozdě, já jsem kopnul na druhou stranu ještě. To bylo vlastně brzo, ne pozdě. No. Já nechci mít svůj osud ve svých rukách. Au. Jo, dostal jsem ho s nulovou životností. Doufal jsem, že mě přeskočí. Takže 1-1. Teď se rozhodne. Life 0. 0 bodů za život. Nesmím ho nechat rozblbnout. Tak, vždycky mě přeskoč hezky. To jsi pak bezbraný. To jsi mě nepřeskočil, to není dobrý, to nemám rád.
si přeskočit na druhou stranu. No, taky to občas jde, no. Na druhou stranu, tak. Do prčic, já jsem byl moc rychlej. Jsem prostě moc dobrý. Takhle dopadá. Dělí podvod, že jo? Jsem nechtěl, ale vyšlo mi to. Jo, podvod. Nepůjdu k němu. Co to? Teď, tak, teď to udělal dobře. Teď párkrát naseká. To už se mi nelíbí. Tak ho za to spražím trošku. A teď ho dodělám. Pojď si pro tu finální ťavku. No, nebylo to úplně. Takže bych mu jí dal, ale jo, trošku do ní nalézt, no náhodou, ale dobrý. Hej, pryč, tak. A tohle vypadá. Stáří 29 z Německa. Nějakou zbraňovou ruku má. Devátý kolo. Tohle je zbraňová ruka. Zajímavý. Au. Nějaký natažený na výšku, ne? Když má tu ruku svisle, jaký má dvakrát delší, než když jí má vodorovně. Stejně tak nohy. Co to je? Mám tě vyškolit. Já se vyškolí on mě. Podběráček, spodní noha mi nevyšla. Sakra, přeskočil mě, takže jsem podběrák udělal na druhou stranu. Jak se zvednul? Co to je? Jak se zvedá? To půjde, teď jsem měl dát podběrák, co to tady dělám. Já už nejsem zvyklý dělat podběráky, no. Musím si na to asi zvyknout. Jsem dal podběrák, když on byl už úplně na zemi, ale stejně ho to sejmu. Tak skoč, ty jsi podběrákový. Ne, to bylo moc. Tak, pěkně, teď jsem měl dát nohu dolů, sakra. Skoč, co to? Aha, další podvody, jo. Co jsem to udělal? Mě to stálo život. Ale přesto jsem vyhrál. A místo podběráku jsem praštil nějak za sebe a nevím, co to mělo znamenat. Tak pojď. Ne, na druhou stranu. Teď budeš skákat, já vím. Ty rád skáčeš. Je. Jsem už byl jistý si tím, že dostane podběrák. Tak ho dostane teď. A teď dostane nohu? Ne. Jsem dostal já. Zase sakra. Já udělám nějaký kombo, protože rychle zakvrdlám omylem, že jsem chtěl udělat něco jiného, tak to udělám jinak. Tohle nepřežiju. Co mi tady dělou takovýhle nepřístojnosti? On mi dává tu nohu dřív, než já to stihnu. Tak. Tohle to. Ale on tu, hej. To zvedání je nejlepší. Jak on se zvedne ze země. Úplně nereálně, tak gumově. No, a teďka bude konec, ne? Jade, to je on. Nemáme data, odkud je, kolik mu je a má bojovnou auru. No jo. To bylo v tom intru, Jade. Že tam něco vymýšlel. To je ten, co chce ovládat svět nebo co. Tak jsem musel spráskat, takže teď mu nadělím. A první rána hned. Au. Ty, že jsi nějaký šéf světa, ty jsi úplná lama, ty to tady zkoušíš. Nech se zabít. Au.
Já to tak nemyslel zase úplně. Jsem chtěl dát podběrák. Ty tak hezky letěl. Skočil mi dozad, kde nejsem krytej. Ale docela dostal nakládačku, takže to půjde. Co to tady na mě zkouší? Na podběráky to asi nebude. Ale ono to asi nepůjde. No já jsem se netrefil tím podběrákem tak hezky. Takže to nesejmulo. Do prčic. Půlku má. No, nebude to asi tak jednoduchý, jak jsem si myslel. Ale mohlo by to jít. Předtím mi to taky párkrát nešlo a už jsem si myslel, že to nepůjde. Tak snad se zadaří. Přece nechci chcípnout toho posledního. Jenže podběráky tady na něj asi moc nepůjdou. Občas by mohly jít, když nebude útočit. No, jako třeba teď. Že ona si útočí skoro furt. Ale ty podkopy se mi zdají jako dobrá věc. Já už mám nula. Já už nejsem. No tak to nevím. Tak tady asi skončím. Když jsem si myslel, že to půjde, pak jsem si myslel, že možná by to mohlo jít a teď si myslím, že už to nepůjde. Na mě došáhne, já na něj ne. No. No, protože já ho dvakrát podkopnu a on potom neupadne. On se mě postaví na nohy. Já nemůžu vůbec nic. Vůbec nic nemůžu udělat. Tak to nevím teda. Tam ty aspoň měli občas nějaký pauzy. Něco se dalo vymýšlet, ale tady já jenom schytám všechny rány a je po mně. Takže nevím, zkusím nějakou defenzivní taktiku, ještě větší než mám normálně. Podběrák. Říkal defenzivní taktiku, tohle zatím tak nevypadá teda. To je přesně ono. On neupad. A od té doby mi to nejde vždycky. Od té doby, co neupadne. Tak tam to je jeden. Tak a máš to. To nečekal. Ještě mi otočil, šel za mě, abych to musel dělat v obráceně a myslel si, že mi to nějak bude vadit. Takže se splet. No tak pojď, pojď, pojď. Budeš skákat. Budeš skákat. Já jsem ho chtěl znova přehodit, co to tady vymýšlím. Jau, jau, jau. Nenechám tě. On tam hodí vždycky nějakou auru. Teď. Že neupadne. A neschodím ho, když ho trefím. Nějakou obranu si tam dá. No takže další podvod. Samý podvody. Jak bych ho měl? Budeš skákat, dostaneš pěstí. Teď jsem tě měl podkopnout, moc mi to nevyšlo. Jasně, už mám půlku. Tak. Ještě jsi nehodil v obranu. Jsi udělal chybu. Au, au, au. Teď hodil v obranu. Já jsem dával podběrák, ono mi to nevyšlo, on tam zase dřív praštil, ale už jsem ho jednou porazil. A když jsem ho porazil jednou, to byla buď úplná náhoda, anebo ho porazím i podruhé. Takže
že teď já už trošku vím, co on dělá, protože on, já mu dám, když se mi to povede, tak ho dvakrát nebo třikrát podkopnu. Jenže pak hodí nesmrtelnost, pak už nemůžu ho podkopávat. Doufám, že na mě skočí. Skoč na mě. Ale měl ses nechat praštit. Přehodíme. Usekáme trošku. Tyčka, já nevím, co s tou nesmrtelností. Odběrák. Čekat, jak ho přehodím? Jo, takhle. To jsem to ani udělat nechtěl, ono mi to vyšlo. No jo, tak teď to nemůžu vykrejt nějak. Ale přehazování je teda podběrákem. K němu a podběrák. Se naučil třetích mat. Na konci hry. On hodil obranu hned teď. Tak tě přehodím. A zase obranu. Šmejde jeden, nechceš náhodou toho nechat chvíli. Tak, jdi si domů. Au. Tak ten mě vyklepnul raz, dva teď. Začínám postrádat taktiku, protože on prostě... Nevím, jak dlouho ta jeho nesmrtelnost, nebo co to dělá. Mu funguje. No, chce to prostě rychlejší reflexy. No a zase... To je složitý, no. Když na mě skočí, hodit podběrák, když se u něj přehodit. Podběrák. Teď se ho měl kopnout rovnou dolů, on tam chvíli čekal. Čekal na tu ránu, a jsem mu ji nedal. Chce mu přehodit. Teď ne, jsem daleko. Teď hodil štít. Přehodit. Tak. Já jsem zkoušel podběrák, no jenže... Nejde, nejde. A tak to je blbý. To je blbý. To bys mohl udělat furt. Ne, on si zase hodí štít. A zase štít. On si furt házal štít. Nevím, co proti tomu dělat. A takhle, když to pojedu na náhodu, až mi tak toho třeba jednou zabiju, to je hezký, no, ale po druhý už ho nezabiju, já potřebuji zabít dvakrát za sebou, takže potřebuji dělat něco, co má nějaký smysl, nebo si to aspoň myslím. A ne je to jenom tak zkoušet, jestli to vyjde. A zatím mě spraží ani nemrknu, takže nevím. Hleda používat ty druhý útoky. Jenže nevím, no, jestli by to k něčemu bylo. Tak proti tomuhle nevím, co dělat. Tak jsem si ani neškrt. Tak tady se obávám, že je konečná. Chybu. Se kreju a furt mačkám, tak se asi nekreju. Štít. Zkusím nedělat tu věc, že když se kreju, tak se prostě budu krejt. A ne, že budu snažit furt mačkat, abych z toho krytí rychle vysek nohu. Protože když to dělám, tak on mě furt mlátí. Takže když se budu krejt, tak se budu jenom prostě krejt. A útočit budu jenom, když chci opravdu útočit. Ten podběrák mi stejně vyjde, jenom když mi to on dovolí. Teď on hned skočí. Ne. Zkusil podběrák, no už mám půlku.
jsem vůbec nemačkal, jenom jsem se kryl. Tak to nebude dobrá strategie. No takže já vůbec nevím, jak na něj. Co s ním, sakra? Možná skákat na něj bych ještě mohl zkusit. Taky tady něco dělá nahoře. Hodil si nesmrtelnost. A žiju. Ale ubral jsem mu dost tím skákáním. Vypadá to, že proti tomu měl jenom tu střelu nahoru. Zkusím to ještě jednou skákat. Ještě už jsem zase úplně tuhej, jo. Je to možný? Teď někdo přeskakuje kola. Skákat na něj. Potom se krejt. Ježiš, a potom ho přehodí, když je u mě. Krejce. Tuhle taktiku znám. Chtěl jsem ho přehodit, ale na to jsem byl daleko. Nevím, co to dělám, proč se nekryju, proč chodím k němu. Máme teď udělat štít. Má jenom asi na tu jednu ránu. Prčic, a už se to dařilo. A nebo nějak takhle takticky. Když na něj skáču, tak je to podle mě po náhodě. Já zkusím ještě moji taktiku. Tady to, ta spodní noha, tím jsem mu sebral nejvíc. Jak to, že mě takhle odhodí, když se kryju? Přehodit. Nešlo. Tak si mě tam přihazuje sem tam a já pak nevím, na jakou stranu se mám krejt. Tak tohle nepůjde, tady jsem skončil. To je blbý. Chtěl jsem to vidět dokonce, co tam bude. To je škoda. Nenapadá mě nic. Hledá ještě zkoušet to skákání, anebo zkoušet nějak to vykrejt všechno. Když on se tam rozmachuje, tak co já mám dělat? Hledá se krejt? No. Zkusím tu mojí spodní nohu, ta mu bere dost. Takhle na ní skočí teďka, když jsem daleko, protože tady nemůžu nic dělat. Že to bych taky musel v tom vzduchu něco dělat, a ne jenom... Takže to nešlo ho přehodit. Já ve vzduchu dělám blbost. Potřebuje vzduchu nohu. Tam dělám nějaký ruce, nějaký... Že ho děsím akorát a stavím mu... Počkat, co... No, to druhý tlačítko ve vzduchu zkusím. Noha. No, že to je taky blbý útok. Musím jiný. Ještě. Proč neskáče ten blbec? Tak ono mi to neskákalo. Ještě jedno tlačítko. Je tak rychle smrt, že já si ani nic nevyzkouším. Protože já když tam skáču ve vzduchu, tak na něj ukazuju ruce. Ale když dám ty kopačky, tak ty kopačky jsou taky takový naprd. No, co tohle to je? On to dělal dřív, než já jsem vůbec vyskočil. To je podvod. Takže neupad. Jak to, sakra?
Já ho kolikrát trefím a on neupadne. Dobře, takže budu kombinovat skákání a podrážení. A podběrák, prostě všechno. Mě vůbec nezajímá, že se kryju. Co mě nedošák, tak mi otočil ovládání. Tohle nepůjde. Nedaří se to. Strašně rychle ubíhá čas, já si vůbec nevšimnu, že už jsem v druhém kole prohranej. Myslím, že bude ještě druhý kolo, on už dávno není. To podkopávání jde. Chvíli. Skákání na hlavu taky občas jde. No to jsou asi jediné dvě věci, co jdou. Ještě občas podběrák, no. Tady proti tomu mám dělat. Si udělal štít. Zase si udělal štít. A to možná dělám blbě. Prčic. Chce krejt nahoře, dole a mlátit nahoře. On se otočí na druhou stranu. Protože já, když jsem skrčený dole, tak on možná pěstí nahoře mě trefí, což je teda divný. No, zkusíme to. Zkusím dát podběrák, no tak to jo. Jasně, půlku životnosti mám. No, teďka nebyl. Já jsem se kryl, jak to, že to nevybral? No, ale daleko, že na něj nedošáhnu. Ale on na mě došáhne. Au. No, tak já to bohužel musím ukončit. Že tohle nemá význam. Když ho nedokážu zabít ani jednou. Ani nevidím tam šanci. Tak to nemá smysl. Zkusím ještě jednou na něj skákat. Sice s tím blbým útokem, protože ty obě nohy jsou takový do vzduchu místo do jeho hlavy. A pak to zkusím ještě jednou a budu používat ty druhý tlačítka úplně. Tak, to máš. Takhle a přehodit. Protože ho to nepřehodilo. A přehodit. Tak, to jsem chtěl. Hele, on má nula. Zabij ho! Já jsem ho skoro sejmul díky tomu skákání. No začínám mít zase znova pocit, že by to mohlo jít. Jestli to nebyla náhoda, to uvidíme teď, jak mě spraží. To asi náhoda byla. Hodíme ho do zdi. Trochu tady podkopu, by měl radost. Si ho do štíta. Zase. A sebereme půlku životnosti, aby tam byl nějaký podvod. Skočil hezky do držky, co jsem to udělal. Mě to tak vyděsilo, že z toho umřu. Já jsem ho zabil! Já jsem ho sejmul! Oh. Tak ještě jednou. Jsem to chtěl vzdát a najednou ho zabiju. Já jenom tak vyzkouším skákání. Co to tady vyvádím? Štíty na mě nepoužívej, ty parchantéden. Hehe, chtěl mi skočit na hlavu a nevyšlo mu to. Teď mu to vyšlo. Au. Ty šmejdéne. Přehodíme, skočíme ti na hlavu. On si hodí nesmrtelnost. Teď má nula.
My jsme chcípli oba. To je podvod, ale když jsme chcípli oba, měl být ještě jeden zápas. Tak to si podívám teda na replay teďka. Tady uvidíme důkaz. Já jsem ho kopnul, on házel ten štít teďka, proto mu to nic neudělalo. Tohle jsem vyblokoval. To jsem vyblokoval. A teď? Zpátky. Jak si zpátky. Teďka. Já kopu, on kope. Já kopu rychlejš. Tady je vidět, že to jde nad mojí hlavou, ale já ho trefuju. Přesto jsme dostali oba zásah, jsou tam dva zásahy. A on měl míň, takže ho to mělo zabít. Padáme oba, mrtví. No, ale vyhrál on. Respektive neumřel. To je podvod. Tady asi nefunguje nerozhodně. Jsme normálně měli mít další boj ještě. Tak tohle byl jasný podvod. Už jsem to měl mít vyhraný. Ale to skákání zdá se na něj zabírá. Zkusíme to znova. Tady trošku podkopeme, jo. Tak když budeš dělat nesmrtelnost, já tě budu zabíjet skokama. No, to nějak nevychází. Au. Tak tohle ještě nedělal. No, já jsem nula životnosti, takže neměl smysl něco vykrývat. I když jsem se o to snažil. Nevím, jestli hned tady na začátku mám skákat, protože to mě vždycky... Vždycky mě nesejme. Tak nakonec, jak jsem si říkal, že ty ruce, co na něj stražím ve vzduchu, že jsou blbý, tak oni jsou zase docela dobrý. Nakonec, no, takže teďka už jsem... Skoro jsem po smrti. Au, jsem šel k němu, místo abych se kryl. No tak tohle byla jen taková zkouška. No ale to je... Opravdu podvod, že mě zabil. Už jsem jasně byl lepší. Předtím teda. A nebo minimálně jsme v oba chcípli. Tak je možný, že nejdřív se počítal ten jeho úder a potom ten můj. No, ale nevím. No. Ale i tak, když se počítali oba údery, tak jsme měli oba umřít. I když já bych umřel třeba o milisekundu dřív, tak on by umřel potom. Tak aspoň neměl na konci stát, měl ležet. Já ho chci přehodit, ne mu tam dávat podběráky. Dvakrát udělal blesk nahoru. Musím na něj víc skákat. No, nevíš co? Nevíš co dělat? Nevíš co se děje? Sakra, kdyby nedal podběrák, ale přehodil jsem ho, to by bylo mnohem lepší. Přehoď ho, ty blbče. Tam zkouší něco. To bych ho mohl dát, ne? Vždyť má nula. Do prčic. Ale to půjde. To dám. To už je zase konec, ježišmarja. Nějaký stroj času tady. Když
už jsem ho jednou skoro dal dvakrát za sebou. Tak ho dám znova. Klíčem je skákání, proti tomu nemá moc obranu. Ale nesmím to na tom úplně založit. Jednou si to vybereš, ale po druhý a po 150. ti to už nevyjde. Proč tam dělá nějaký speciálky, což vůbec nechci, já jsem ho chtěl jenom obyčejně přehodit. Ani nevypadá, že ta speciálka něco extra dělala. Jemu. Teda nevím, no. Já jsem ho měl přehodit, ne on mě. No, nevím. Už se mi to zase nezdá. Tam ještě druhá věc, že já když vyskočím, tak musím v pravou chvíli zmáčknout. A ne moc brzo a ne moc pozdě, protože když moc brzo, tak to udělám ten chmat nahoře a pak dopadnu a nic mu neudělám. Když udělám moc pozdě, to asi neudělám vůbec. Skákání. To je ta taktika. Skákání a podkopávání. No a tady na začátku asi nemám skákat. Když ho konečně dostanu na zem. Tak ho mám podkopávat, dokud to jde. Pak hodí nesmrtelnost a pak mám zase skákat. Tohle zkusím. Celou dobu skákat. A když hodí nesmrtelnost, nebo obranu, nebo co to je. Tenhle to nepřehodí, já jsem u něj a nepřehodím ho prostě. Ho stejně nedal, protože on by mě sejmul tou střelou nahoru. Jo, teďka vím, že už je konec, že nebude další kouvo. Tak nevím, chvíli jsem měl takovou naději, že mi to takhle zkazili, sakra. Tak teďku, jestli to byla nějaká náhoda jenom. Jako ono asi jo, já tam nedělám žádnou strategii strašnou, jo, já tam dělám vlastně náhodu nějakou. Čekám, až mi to vyjde, no. Nebudu na něj teďka skákat. Tak, podkopnout. Proč mi to nedělá ty ruce nahoře? Protože mi to dělá dole. No, ty byly moc brzo hozený. Teď udělal zase štít. Nevím, asi to nedopadne. To vyšlo dvakrát, jo, třikrát. Čtyřikrát. Už mi to nevyjde. Bere polovinu. Ale už měl na mále. Teď jdu dvakrát takhle sejmout, to teda nevím. To musí být opravdu zmatený. Zkusím to ještě jednou a pak už to přestanu pokoušet. Když tak kód tady mám, kdybych to chtěl někdy napojit a zkusit ho porazit. Takže poslední pokus. To bude to nejtrapnější, co se tady ukáže. No. To já to nevykryju. Jak to, že teď jsem to vykryl?
Ale já se kreju normálně a nevykreju to. Přitom jindy to vykreju. Tak to je konec. Jsem si ani neškrt. Nevím, jak to s tím krytím funguje teda. Jsem nechtěl do něj nohu. Jsem ho chtěl přehodit, jenže jsem byl na druhé straně. Hodil štít. Třikrát to neudělá. Teď jsem to zmrvil. Já jsem to měl, ten útok nahoře. Takhle jsem to měl udělat. Tak šmejde. Jsem to udělal moc nad ním a když jsem už dopadl k němu, tak už jsem zase schoval ty ruce, takže jsem mu nic neudělal. No tak aspoň jsem ještě jednou porazil. Tak teď rozhodující moje smrt. No tak tady si asi ani neškrtnu. Proč to neudělalo ty ruce? Já jsem normálně na ní skákal mačkám a oni mu to ty ruce neudělalo. Já ho chci zabít. Parchám to jednoho. Ještě to zkusím jednou, no. A teď už opravdu naposled. Skákat a kombinovat podsekávání. Nebudu teď na něj skákat, jdu dozadu, vidím, co udělá on. Teď na něj skočím. Tak. Teď on neupad. Teď zase neupad. Ano, krásně mě přehodil. To asi jo. Jsem skočil do ruky. Teď mě zastřelil nahoru. No to už jsem neměl asi riskovat, měl jsem zkusit podkopy. Protože vím, že když na ní skáču, tak občas tohle udělá třeba dvakrát za sebou, ale zase je dobrý, že to nedělá furt za sebou. Sebou udělá něco jiného. No. Teď vidím, že na mě skáče tou rukou, tak proč tady zkouším nějaký... vyskakování. No, tak to je všechno. Bohužel ho nesejmu, nemám na to, zkouším tady jenom nějakou náhodu, aby mi to vyšlo, to je, což je o ničem. Ale ku podivu mě to celou dobu bavilo. To se teda divím. Ještě zkusím jednu věc, dám tam těžší obtížnost, jestli mi bude vycházet ta srabácká taktika. Ale 70 tisíc, já jsem předtím nahrál něco kolem 60 na jeden, než jsem se připojil zase. Počkat, máme si tady těžkou obtížnost, takže budou všichni těžký jako tenhle na konci určitě. By mě to zajímalo. Protože jakmile bojovka má tu věc, že jdou všechny porazit nějakým jedním chmatem, tak je to úplně celá hra o ničem. Tak dáme si story. Asi tady můžu vybrat teda, a to byl nepřítel, to jsou všechny ty normální nepřátelé, no, tak to si je vybírat ani nemusím, to už jsme viděli. Já si vlastně tohohle samýho, aby jsme to měli stejný. Abych to mohl porovnat teda. Takže tohle podkopávání a podběrák. Tak. Au. Podběrák funguje. Já jsem předtím dělal jenom ten podběrák vlastně. Počkej, já jsem dělal jinak.
tohle a odběrák. Jo, takže mě uzabíjel tím, že mě přehazoval. Ale to by se nemělo stát, když budu dělat tu moji prvotní taktiku, co jsem dělal. Tím jsem si održel i od těla. Takhle. Takže on musel skákat a zabíjel jsem ho podběrákem. Jau. Jau. No, trošku to funguje. Trošku to něco dělá, ale musíme brát v potaz to, že jsem tady u prvního boss, teda u prvního nepřítele. Ale rozhodně to není tak lehký, jako to bylo předtím, že stačilo, protože on mě tady přehazuje, no, a je akčnější. Au. Jau. Sakra. Mě zajímá. Tak má ještě hodně životnosti. No jo, tak... Tak jo, je to těžší a nestačí to tady teda. Furt se to dá jakž takž nějak trošku využívat. Ale úplně to nestačí. Že bych je s tím rozkrájel jako tam ty dva za sebou, nebo možná i tři jsem sejmul touhle taktiku úplně jednoduše, tak teď už to nejde, takže je to dobrý. No tak co bych o téhle hře řekl? V životě jsem o ní neslyšel, v životě jsem ji neviděl asi ani. Možná jsem ji někdy jednou zkoušel. Ale to jenom, abych z ní udělal screenshot asi. Takže vůbec mi to nic neříká. Tohle logo je teda opravdu ošklivý. Ale ku podivu bych řekl, že je to výborná hra. Protože grafika dobrá. A hratelnost super. Je to taková akční hra. Trochu mi to připomíná starýho Street Fightera, kde opravdu se musí reagovat a dá se to stíhat. Trošku teda až na toho posledního. Reagovat na ty útoky, co dělá ten nepřítel a podle toho udělat ten svůj. Takže když vidím, že on vyskočí, dám podběrák, nebo když někam dopadne, hned mu chci podkopnout nohy a podobně. Trošku mi to komplikují ty čtyři tlačítka na klávesnici, to se moc nedá, když jsem většinou používal jenom dvě tlačítka. A s tím jsem si nějak jakž takž vystačil. Ty speciální útoky, co tam jsou, na to jsem nepřišel, jak se dělají. Takový ten půl obloušek jsem zkoušel, ale to nic nedělalo a občas se mi to povedlo. Jenom když jsem chtěl udělat něco a pak jsem si to chtěl rychle rozmyslet, tak jsem hned k tomu udělal něco jiného a díky tomu se to povedlo, ale nevím vůbec jak. A ani nevím, co to dělalo, mně to připadalo, že mi to jenom nějak, jako, že to nebyl ani útok, že to bylo spíš nějaká obrana nebo něco takového. Prostě nějak extra mi to nepomohlo. Tak to je asi ta nevýhoda, což je u všech her, u všech bojovek snad, kromě těch nových. Proč v té hře nejsou napsané ty postupy, jak se má dělat něco, co vyvolá třeba ten fireball a podobně. Jako, jak na to mám přijít? Nebo jako náhodou? Nebo jestli je to v manuálu? Ono to asi bude v manuálu teda. Protože jinak nevím. No, ale každopádně většinou, nebo často ty neznámý bojovky jsou neznámý, protože mají nějaký hodně velký nedostatky v tom boji. Třeba mají pěknou grafiku, ale ten boj je prostě blbej. Že je to moc pomalý, nebo moc divný, nebo se všechno dá porazit jedním útokem, který se dělá furt dokola a podobně. A tady nic toho není, tady je všechno dobře. A ještě je to zábavný, že opravdu ty chmaty se tam dělají... No přirovnal bych to k tomu Street Fighterovi starýmu. To totiž není mlátička jenom populární, protože je populární, ale protože je dobrá. Já jsem jistě nikdy pořádně nehrál, ale to málo, co jsem na tom zkoušel, mi připomíná dost tohleto. Prostě tam se musí reagovat na to, co ten druhý dělá a někdy, když hrajou třeba dva hráči proti sobě nebo i proti počítači, tak prostě nemůžete na něj udělat něco. Třeba skočit, když už je to nějaký další protivník, těžší. Tak když tam jenom tak oba chvilinku stojí a vy mu skočíte na hlavu, tak to prostě nejde udělat, protože víte, že on vás skopne. Ale když je v nějaký nevýhodě, tak potom se na něj dá skočit a využít to. A přesně takhle to funguje tady.
Takže za mě paráda. Tenhle ten šašek se mi teda nelíbil, jako, ale tak je to nějaká postava. To nijak nehodnotím. No takže za mě super hra. A teďka přemýšlím, jaký tomu dám hodnocení, protože to teda netuším. To je jedna z mála bojovek. Jako žádný bojovce bych nedal super hodnocení, kromě Mortal Kombatu 2 na Amize. A možná Super Street Fighter, nebo Street Fighter Alpha, nebo jak se to jmenuje. A to bylo ještě možná Alpha 2. No už ani nevím, to je takový chaos v těch Street Fighterech. Takový divně kreslený, ten mě bavil hodně na automatech. Paradoxně asi víc než ten originální. Já jsem ten originální, ten původní moc nehrál. No takže těmhle dvou bojovkám bych asi dal super hodnocení, jinak asi žádný. No musel bych se takhle víc zahrát i ostatní, abych mohl. No ale tady přemýšlím nad tím, že bych jí asi to super hodnocení dal, protože to mě opravdu překvapilo. A ku podivu mě to bavilo až do konce. A ještě bych ho chtěl porazit toho posledního, ale tam opravdu to už bych asi potřeboval umět ty chmaty všechny, vědět, co se na něj má použít. A nehrát to na klávesnici, asi. I když já jsem si s tím vystačil, mě by stačilo skákat mu na hlavu, používat ten útok ze zhora ty ruce, podkopávat ho, případně ho přehodit. A možná tohle stačí, ale snažit se to pořádně dovíst k dokonalosti, no. Tak to by asi stačilo. Každopádně, jako zrada byla v tom, jak jsem ho už porazil dvakrát za sebou. A jasně jsme tam viděli, že jsme oba měli malou životnost. On měl dokonce snad ještě míň, on měl úplně nula, skoro. Ale to je jedno, když on má třeba větší útok. Každopádně jsme byli na jednu ránu. No a oba jsme se trefili. Oba jsme upadli. A on se zvedl. Nebo on ani nedupad na záda, nebo jak. A bylo to započítané, jakože vyhrál. Nebo spíš, jakože já jsem prohrál. Tak to byl opravdu podvod, protože kdyby to bylo spravedlivě, tak to bylo nerozhodně a pak bych teprve prohrál. Že? V tom dalším boji. No. Každopádně perfektní hra za mě. Za mě super vám. Prostředí se mi tam líbilo nejvíc to s těma raketama, jak ten soupeř tam vyjel na té raketě, to bylo taky dobrý. Takže paráda. Můžu si vybrat 4 postavy, předpokládám, že by tam mohlo být něco, jako že když to dohraju, takže si můžu vybrat potom i ty další postavy, protože jsou to vlastně ty protivníci, proti kterým i hraju. Takže proč tam nepoužít i ty ostatní potom? Nebo to může být odemčený nějakým cheatem? Předpokládám, že když tyhle ty první 4 bojovníky si můžu vybrat a ty další ne, tak by bylo škoda to nějak nespřístupnit potom časem. No takže ještě se nad tím zamyslím, ale nejspíš tomu dám super hodnocení. To jsem nečekal, že to bude bojovka, že jí dám super hodnocení. Vůbec nějaký bojovce, že dám super hodnocení. To jsem nečekal. Takže já to vypínám. Kameru si nastavím zpátky. Ale počkej, to máme. Takhle. Tuf en uf. Tak nevím, jestli to end. Tuf en uf. Odstraním. A můžu losovat další. Takže tady odečteme. 26. Posílení platform. Musím pořád používat tady to losování, protože tohle furt nefunguje. Nevím, asi mě zabanovali. A teď zase sem se to dá. Takhle se to dá. A takhle se vylosuje platforma. NES. Budu věřit, že se to ukládá do té historie a pak si to zobrazím. Takže nic tady nebudu dělat. Takže bude to NES. Hra z NESu.
a nanesu. Tady, teďka to musím vynulovat. Šoupnout tam hry nanesu, kolik jich tam je. Docela to trvalo. Přidat. Asi ne tak moc. Sice to je nečitelný, ale můžeme losovat hru. A bude to... Cybernoid, The Fighting Machine. Cybernoid. Takovou hru znám. Má několik dílů, je to na Commodore 64. Taková střílečka s raketkou, ale neposouvá se obraz, je to na obrazovky. A je to hrozně těžký. Ale to asi nebude ono. No, uvidíme. A další dva náhradníky ještě vylosuju. První bude... Ninja Gaiden 3. The Ancient Ship of Doom. Tak to je, myslím, že je plošinovka Ninja Gaiden. Jo, to je plošinovka, třetí díl. Myslím si, že to jsou takový ty plošinovky, kde každý díl je trošku jiný. Ale teďka už se mi to... Už mi to splývá se všema platformama. Myslím, že se tam může líst po zdech. Jestli to teda není něco jiného. A pak se tam sbírají takový růžový koule. A v jiném díle se sbírá něco jiného. A je to na stejný princip, ale... No a druhý náhradník bude... Crossfire. To mi zní jako nějaký tanky. Podíváme se na historii. Máme to tady. Dobrý. Tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí. Případně si tam pořídit nějakou odměnu a získat tady odznak pod kameru. A nebo posílit nějakou platformu. Nebo mít hru na přání. A příště já zapnu NES a budu hrát toho Cybernoida nebo Cybernoida. Jsem zvědavý teda, jestli to bude ono, protože jestli to bude ono, to co si myslím, tak to bude těžký. Tam se může střílet normálně dopředu, ještě je tam gravitace teda, aby to bylo těžší. Myslím, může se střílet dopředu, do stran. A nebo když dlouho držím tlačítko, tak to hodí naváděcí raketu. A teď nevím, jestli naváděcí. Asi ne. Hodí to jenom tak jako obloukem dolů. No, ale ono možná nakonec tady popisuje úplně nějakou jinou hru. No, uvidíme, no, co to bude. Každopádně na tom NESu jsou ty hry takový vyladěnější, bych řekl. No, to taky není pravda. Jak kdy? No, uvidíme.